energy. Every time you step out onto the street, you're risking your neck. And for what? Haven't you been listening to me? You've got to look after number one, nobody else. Konnichiwa, hi a nazdar, já jsem Lord Rohlík a vítám vás u dalšího Let's Play ze hry Zombie U pro konzoli Nintendo Wii U. Oh, teď jsem si praštil do mikrofonu. Tady si musím trošičku ještě zvednout, takže chvilku vydržte, já to tady jenom poštelu. Omlouvám se za menší střih, musel jsem si jenom trochu poštelovat mikrofon. A teď už nám teda nebrání nic v tom, abychom se šli podívat do útrop Buckinghamského paláce, protože tam nás poslal ten milý pan doktor z tého skvělý cool mega zombie zamořenou ní něco jsem slyšel prasknout. Radši jsem se podíval, co to bylo. Jen tak pro jistotu, znáte to prostě. Lepší být podezřívavý, než věřit úplně každému zvuku. A open. Dobřeme to. A jdeme dál. A musíme víc z bunkru. To se mi moc nechce. Jo, v pistolce mám dva náboje. Což si je teda hodím do zásobníku, když už. V kapse jde molotov. Proč ne, že jo? No tady jsem si splet, tady je východ. A jdeme. Jdeme. Ano, užijeme si další animačku Londýna. Jsem zvědavý, jestli nám v Buckinghamském paláci ukážou aspoň fotku malého prince George, který se nedávno narodil. Pokud sledujete aspoň trošku světové dění, jistě víte, o čem mluvím. Pokud nesledujete, bohužel, nevíte, tak je to malý prince George. Nový miminko v královské rodině. Tak, a my jdeme do paláce. Kontroluji si cestu před sebou, protože opravdu v těchto úzkých chodbičkách narazit na zombíka sice by to bylo lepší než drátem do oka, ale furt by to bylo docela zlý. Tak, dobře, furt nic. Doufám, že v tom Buckinghamském paláci bude nějaká kanálová zkratka, protože se mi opravdu nechce jít celou cestou zpátky. A vidím nějaký bod. Přímo přede mnou. Asi zase nějaká myš, anebo je to nade mnou. Uvidíme. Nade mnou, pode mnou, kolem mě. Může to být prakticky kdekoliv. Protože ten radar ukazuje opravdu jenom 2D, ne 3D. A tak no. Někoho tu slyším. Jo, a někoho i vidím. Vypadá to, že je jediný. Když tady furt něco bliká. To bude ale nejspíš krysa. Mám to risknout a jít za ním, zabít ho a zkusit, jestli u sebe nemá aspoň jeden náboj. Do něčeho. Jo, ten jeho řev je hrozný. A jdeme na to. Jo, se dostaneme na prdel. Tady je nějaký monitor, který se dá hacknout, tak ho hacknem. Třeba dostaneme. Jo, máme z toho díky. Máme to díky tomu. Sakra. Náboje do karabiny, ty se mi fakt hodí, ty brně. Jinak díky tomu hacknutí máme pro sebe mapu, takže vidím, co kde je. No, respektive aspoň chodbičky vidím, kde jsou. Já se sem musím vrátit prostě. Čau, Kryso. Tak jsem zabil. Byl jsem myš. On se bral jí maso. Tady za rohem to vypadá na krasavce. Taky že to byl. Tak, ale kam mám jít? To mi asi nikdo neřekne, co?
Že já někde určitě blbě zabočil. No, vrátíme se zpátky a uvidíme. Vrátíme se zpátky, protože mně to přijde, že opravdu se nemám vracet po svých vlastních stopách. Ale že jsem tam někde špatně zabočil. To by mi bylo podobné, protože já jsem takový expert na ztrácení se. Ono prosto... No, ono by bylo taky logický, nelogický jít z palácového podzemí před palác, že jo? Musím jít někam, někudy do paláce, z toho podzemí. Třeba přes vinej sklípek nebo nějaký podobný příjemný, klidný místo. Netmavý, vlhký, hnusný místo. No. Jinak, pro ty z vás, kteří nesledují můj herní pořad RPG, mám takový docela zajímavý oznámení, a to spuštění nového kanálu, který se jmenuje CZ Let's Play. Teď jsem zjistil, že jsem zaháknutý o mikrofon. Jmenuje se CZ Let's Play. V tomhle na tom kanále vlastně budou mají možnost prorazit začínající let's playeři. A je to... A vím, že s mýma 500 odběratelů je to prostě trochu dvousečná zbraň, ale chtěl bych prostě takhle několika lidem pomoct. Takže pokud chcete víc informací, upněte se na ten pořad RPG, protože tam se toho dozvíte, no, opravdu všechno, co o tom potřebujete vědět. Je to RPG číslo 6 a já jsem opravdu šel totálně blbě. Já jsem jí totiž tudy. Proč mě to teď zase posílá? Na druhou stranu. Ono mě to tady... Co? Ono mě to tady točí do kolečka, což je velmi příjemné. Každopádně teď už snad můžeme jít tam, kam potřebujeme. Dobrý, žádný zombík na obzoru. Tak. Tak. Ten doktor má teda nervy. Tomu fakt závidím. Probíhá tady zombie apokalypsa. On mi ještě pouští do toho, do místního rozhlasu. Nebo do bunkrového rozhlasu. Pouští nějaký hitovky od nějakého birda. Konečně jsme se dostali tam, kam jsme měli. Máme 8 minut, super časek. Tak. Tak, zmáčkl jsem čudlík, nevím, jestli jsem ho měl zmáčknout, ale dost o tom pochybuju, že jsem se dostal akorát zase o patro níž, což znamená další loadovací screen, který je u téhle hry strašně dlouhý, nechápu proč. Ale jak se mám z toho výtahu jakože dostat? A? Teď si nejsem úplně jistý, jestli jsem... Jsme v podzemí, takže ještě do třetice. Do třetice loadovací screen. Jo, rohlíku, ty seš prostě frajer na to bloudění. Seš prostě frajer. Jo, jo, jo. Tak, pojďte. Jinak všechny samozřejmě zvu, ať by dali odběr pro tenhle začínající kanál, který se jmenuje CZ Let's Play. Najdete ho v popisku videa samozřejmě. To by nešlo jinak asi. A... budu fakt rád, když tam dáte odběr. I když tam teďkon nejdřív nějaký video vyjde za... Asi příští týden,
Mám radost, že musím vydat tohleto a přehodit si náboje do toho. Žádnýho zombíka tu nevidím. Ale tady můžu použít nějaký žebřík někam. A nevím, jestli se mi úplně chce ho použít. No ale odvážný štěstí přeje, tak třeba něco najdem. Třeba nějakou tajnou zásobárnu zbraní nebo tak něco. Nevypadá to, že tady můžeme... Wow! Wow, to je zlý. To je zlý. Wow, tak tyhle trenky mi Ubisoft zaplatí. A bude platit hodně, protože jsem to vzal asi i z postelí. Oh, teď se musím zase chvíli uklidňovat. Rohličku, je to jenom hra. V klídku, nic se nikomu nestalo. Ty žiješ, ten zombík je mrtvej. Znova teda. Podívej se na krásný obraz. Jukni se, jestli v tom batohu něco není. Není. Nejsou tam náboje, který bys tak strašně moc potřeboval. Žádný zombík se před tebou nehemží. Hezky v klídku, rohlíčku. Já vím, že máš srdíčko jen jedno. Ale vývojáři to asi nevědí. Hele, Splitter. Sakra. Doufám, že to nebude něco jako boomer, kdyby přilákal zombíky. Ale náboj, jeden. Tak jdeme. Takže musíme dolů. A já to tu ještě projedu, jestli tady něco nenajdu. Asi ne, asi se mi nepoštěstí. Když tady bylo něco, co můžu lootnout. Šuplíky. Super šuplíci. Au, další plivač. Nějak hodně vydrží teda. Začíná to být fakt drsno. Vážně jsem měl tu hru začít hrát trochu dřív a ne v 11 večer. Nabijeme si. Pan doktor k nám má další nějakou motivační řeč. Zajímalo by mě, jestli mě dokáže kousnout s tou helmou. Ale řekl mi, že ne. To, teď jsem tam něco zahlíd. Ne? Dalo se mi to. Dneska je dalších 5 nábojů do pistolky, to znamená, že už máme celkem 10. Oslava. Tamhle je nějaký borec. V kufříku nic není. Asi vypnu baterku, protože tady máme světla a světla. Přelezu to. Super. Opět se ukazuje můj střelecký um. Zůstaň tam, zůstaň vyset, hajzla.
Nechceš třeba už umřít? Byl bych ti moc samozvěčnej. Uf, tak. S touhle pidihordou jsme si nějak vypořádali. Za cenu několika nábojů. Wow, k čemu má zombík u sebe minu? Tohle další ten plivač. Se ho pokusíme sundat. Dobře, už je tu plivač a tady další. To. Sakra. Ten plivač nesto. Zdechnu. Aha, a já nemám náboje. To je moc dobrý. No pojď. No pojď. Uděláme to jak v Minecraftu s těma. Cipni. Tak, super. To bychom zvládli. Kolo nepotřebuju, fakt ne. A ty jsi prázdnej. Ale každopádně co potřebuje, dát si lékárničku. Tak a trochu se uklidnit. Vylis na stůl nepotřebuju, ta hudba mi taky moc nedodává na sebevědomí. To, že nemám ani jeden náboj do pistolky, mi taky moc nedodává na náladě. Že tamhle je další borec s helmou. To se dalo očekávat. Ale že tam asi není sám, to je evidentně taky v pohodě. Ale co zkusíme, člověk žije jen jednou. Chytej. Sakra, to jsem docela podělal. Ne! Tohle jsem hodně podělal. No nic, natáčíme už 18 minut a já myslím, že to stačí. Takže mějte se krásně, skládejte básně a u dalšího dílu Let's Play ze hry Zombiu se uvidíme příští týden. A já mezi tím nějak doběhnu zhruba někam do toho Buckinghamského paláce, abyste zase neviděli zbytečně hodně dílu toho, nebo hodně z dílu toho, že někde bloudím a hold, smrt je součást této hry a že to dlouho trvá. Budeme hrát zase za ženu, doufám, že nám to vydrží díl než minule. Tak jo, tak to už je opravdu všechno. Mějte se krásně, skládejte básně a u dalšího dílu Let's Play ze hry Zombiu se uvidíme zase příští týden.